klasická. Zdraví tě, Epaty. Takže Pepo, zase to tam pěkně nahoď. Pojedeme celou noc, bude to fakt drachot. To je ten den, který nás baví, je to fakt marný. Takže lidi spějí a my žijeme non-stop. Protože já nejsem kokot, tvůj kokot. Mohl bys mi říkat, tak se nahoď do bod. Ale já vím, co dělám a pro co žiju. Jedu si sám s Pepou ve svým stylu. To přijíždí kazíč, tak co kurva bude? Jedou se nějaký čefty, tak kam se dneska půjde? Zase vidím pořádný lidi, pořádnou show. Jitku, tam pěkně s klackem je bad, jo. Dneska je to fakticky ten DDD. Dneska každej dneska jede DDD. Každej jede, ale nechce mi to D. Chce být čistej, jo, pěkně vyjetej. To je ten D, kdy jsem viděl tohle. Kdy Audi A6 byla rozebraná, tak to bylo jinde. Tohle byl ten, který mě pobavil. Proto bych nejradši tohle všechno zastavil. Jsou lidi, co tě poserou, jsou lidi, co ne. Jsou lidi, na který si obratit můžeš a tak to je. Cho se ví, a tak to je, je. Proto zdravím papu. Lady. Dneska vidím, jak tento rap jede dál, dál. Pohrozím se, abych tak stál. 1, 2, 3 gramy, 68. Je mi to jedno, sputrujem všechno, protože poli prdel kosum. Tohle je ten den, kdy nás všechno tohle baví. Plechy, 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 nebo jehle to asi ne.